dne 8. dubna roku 2014 jsou VPP a Paranormal Team televizí Prima přizváni na výzkum jednoho z nejslavnějších objektů obestřený tajemnem a záhadami. Houska se nachází na Housecké vrchovině a spíše než hradní komplex dnes připomíná zámecké sídlo. Zřejmě ji nechal vystavět Přemysl Otakar II. Někdy v polovině 13. století. Toto je podoba Housky před stržením radní gotické věže v 17. století. Již v té době se měla na hradě nacházet slavná kaple vybudovaná nad bájným vchodem do pekla. Po příjezdu se rozhlížíme po objektu a natáčíme rozhovory pro televizi Prima. Následně rozmisťujeme techniku nutnou pro vyšetřování. Jo, ale trošku se mi ztrácí, já jsem upijána, jo? Ztrácí. Jde slyšet, jak on jde? Už tam je slyšet, to šumění, víš? Jo. A jde ještě. A jakou mají vzdálenost ty vysílačky? 5 kilometrů, ale tam je dole ten pískovec, tak právě budeme zkoušet, jestli to propustí všechno. A on je kde teď? Teď bych šel do té kapličky, myslím, tam, kde je ten pískovec, jak jsme se bavili, že tam asi vysílačky nebudou. Přechází vlastně z pekla ještě trošku níž. Takže uvidíme, co tam bude. Slyšel jsem křupnutí, ale to mohlo být normální. To bude podlaha určitě. Kde se nacházíš, pájo? Zatím super. Kdeže se nachází? Na nádvoří. Na nádvoří, super. Tak vy si začít pouzit asi největší, on co tady. Se ještě od sebe tam tady. Z nádvoří to nese, bude slyšet všechno skvěle. Jo. To je skvěle. Není. A někde tam být vlastně. Aha. Kameru, možná s tou laserovou pastí, nevím ještě, no. Já bych možná využil, že tady máme de facto 3 místnosti, že sem by se možná taky hodila ve tmě, nebo z jiného stranu, že by to mohla zabírat celý takhle průchody. A nebo to nasměrovat na piano, ale. To by možná bylo dobrý, jak by to vypadalo, kdybychom to dali sem na jeden konec, to piano je na druhým, no, takže otevřený. No, to zabírá asi takový úhel, takže by to asi postavil. Tady, jo? To by bylo dobrý, tady bych to sem dal taky. Možná až sem bych to dal. Možná to tady bude krýt taky. Aha, tak ji můžeme odsunout, ne? No, asi si můžeme hýbat. Já myslím, že můžeme. Slyšíš mě, pane, jo? Baterka.
tady někdo? Jaká rána? Byly ty dveře asi tady. Kdy? No to byly ty dveře asi tady. Bylo to tohle? To je ono, ne? No, to je ono, to jak jsem hledal. Aha. Počkej, kam? No, my jsme tady slyšeli ráno, víš? Jo, to jsme byli my, protože jsme slyšeli ráno z balkonu. Jo, to jsme tam byli my, protože tam ty dveře šli, pak byli zavřít. Byli otevřít. Ne, tady je vítr nám létl z dveřma, tak jsme se šli podívat a nám zavírali jsme. Já jsem slyšel ženský hlasy, ale tam byly dveře zavřené, a to by nebylo jen tak slyšet. To ne. Možná bude něco na nahrávce. Možný to je, když jsme si měli. Ale já skučím, já to ještě projdu. Což aby jsme šli s tebou? Takhle, čím mín, tím líp, myslím, no. Já si vemu dole ten můj diktafon, nebo ten telefon, ten má slušnou citlivost. Dobrá. Ve stejnou dobu nocuje pan Jaroslav Mareš ve slavné kapli hradu. Zaznamenává opakující se rány, které jakoby vychází z podlahy, na níž leží. Právě pod podlahou se má nacházet ona slavná průrva. Traduje se, že před jejím zazděním měli do jejího nitra spustit odsouzence na smrt. Lano však ani nestihlo dojít ke svému konci, když se odsouzenec rozkřičel. Po vytažení na povrch měl vlasy bílé hrůzou a o několik dní později na prožitý šok zemřel. Z průběžného vyšetřování soudím, že zatím subjektivně prostě nepociťuju nic, co bych mohl považovat za paranormální aktivitu, i když zažívám tady, co se týče nějakých faktických věcí, okamžiky, které jsem ještě jinde tak v takové míře nezaznamenal, viz strašně rychle se nám to vybíjí baterie, po jedné oblíce jsem cítil pálení na hrudi a udělal se mi tam puchyř, to se mi ještě v životě nestalo. Ale pořád se nemůžu prostě zbavit dojmu, že se zde prostě na to, jak je to místo známý, že prostě ta paranormální aktivita zde buď je ve slabý míře, nebo prostě zde není a všechno má nějaké racionální vysvětlení. Možná je to přehnanýma nárokama, který jsem si na tohle místo třeba vnitřně dělal, ale zatím to nenaplňuje to, co čekám od možného strašení. I když ano, něco se tady v uvozovkách odehrává, na co nejsme jako vyšetřovatelé pořádně zvyklí.
Uvidíme, jak proběhne analýza a co z ní vyhodnotíme. Jo, všude bychom měli zavírat. A ten lustr? Hej. Takže zhruba 0,237. Je to zhruba 4 minuty, co jsme slyšeli ránu vedle v pokoji. Nebo někde prostě za dveřma, Pavel se tam šel podívat. Rázem tady klesla teplota zhruba o 4 stupně na tomhle teploměru. A Pavel byl vzadu za dveřma a rozhoupal se nám tady lustr křišťálový, sám od sebe. Nikdo na ten lustr nešahal a je dost vysoko. Když tak Ondra teďka namizí na ten lustr, zda se bude hejbat. Ještě se mele. Už je to nepatrný, no. To je zatím asi vše, no, co bysme. Chcete udělat taky nějakou ránu. Prováděný na chatě Huska přinesl mnoho zajímavých poznatků pro oba vyšetřující týmy. Z pozdější analýzy i samotného vyšetřování usuzujeme, že na tomto místě se skutečně může paranormální aktivita odehrávat a dokonce mít i fyzické dopady na zdraví jedince. Během výzkumu se dvěma vyšetřovatelům na kůži objevily popáleniny a škrábance bez racionální příčiny. Do pohybu se daly ozdoby na lustru, v kapli se ozývaly nevysvětlitelné rány do země a baterie v technice i technika sama odcházela v míře, kterou vyšetřovatelé nepamatují. Hrad Houska dle těchto závěrů je místem, kde se opravdu s paranormální aktivitou můžete setkat a může tedy i mít nějaký menší či větší vliv na vaše zdraví.